velký vánoční stromeček. Až do stropu. Ano, ty jsi ho viděla? Viděla? Neviděla jsem to. Ale Marinka mi to řekla. A Bohuž mám pět dostatečně a jednu dobrou a já sama je velmi dobré? A jedno dobře. To je to. Tedy neříkej, že sama je velmi dobré. Ale stačku nemám. Karlíku, jak pak to mluvíš? Ale Bohuž, ať má Bohoušek, co chce. Oni mají, my nemáme. Vánoční stromeček stojí peníze. Pravda, Maliko. Až budeme také tak bohatí jako oni, také budeme. Bez toho je děti letos zle, jen tak, že jsem vám ježité kaše navařila. Proč tedy říkáte, že Ježíšek naděluje? Pravda, že naděluje. Tak vidíte, a k nám netrefí? Nevěřím, že má jen bohaté děti dát. Celý rok jsem se učil. Co pak se učíš pro Ježíška? Učíš se pro sebe. Ty mluď, co vím, to vím. Ty také myslíš, že má Ježíšek stromky? Karle, snad bys nezáviděl. A komu závidím? Měl bych. A velký. Pán Ježíš byl. Mlč, povídám, já nejsem žádný pán Ježíš, já jsem oproti němu velký hříšník. Dobře jsi to řekl. To vím. No tak, a nesměj se. Co bych se nesmála, když tak mluvíš. A jak mluvím? Jen se děti nehádejte, v takový svatý večer. Pojď sem, Karlíčku. Proč se mi on posmoval? Ani bych se snad nechtěla. Maminko, proč on se pořád zlobí? Karlíčku, mrzí mě, že jsi k Ježíškovi nevděčný. Mluví tě, že má Bohu strom, což ti nenaděluje Ježíšek po celý rok? Co pak? Zdravý a pevnější než Bohu. Pravda, Maminko. Bohuž si zase ale někdy pokazil žaludek čokoládu. Karlíčku, Karlíčku, až dorosteš, poznáš, že není vždy štěstí tam, kde je bohatství. Spokojenost i smálem a zdraví, aby člověk mohl pracovat, to jsou ty nejvzácnější dary. O ty prosím vždycky děti. Víš, a dnes slavíme svátek narození Páně. Ježíšek se narodil chudíčky a zanechal slávu Boží, o které my lidé ani tušení nemáme. A anděl, poslové Boží, víš, že plný, plničky. Komu prvnímu zvěstovali, že se narodil vykupitel? Pastýřům? Chudičkým pastýřům. Maminko, vidíš, vidíš. Teď je mu toho líto. Nehněváte se na mne? Nehněvám. Když? No tedy? Tak když pláčeš. Když se mi on hlas málo. A teď to svede na mě. Víte, maminko, on jen nechce říct, že je mu toho líto. Že dnes není Tak, dej sem sirky, rozřekni.
teď si to vezměte a běžte do pokoje. Poděkujte Ježíškovi a půjdete spát. Již oje, dám si to za okno. No Karle, neslyšíš? Co chcete? Spát půjdeš. Nech mě Monoko ještě zde. A co zde budeš dělat sám? Jen než mi svíčka dohoří. A dáš pozor? Dám, budu si myslet, že mám svůj školní strop. A něco nevyvedeš. Pojď raději, vyhoří ti a pak nebudeš mít. Ta hoří, to musí být krása u domácí. Světýlek, strom, řeky, zlaté jablka a spíček, aspoň sto, ale ať si mají, kdyby mi opravdu dnes anděl. Matička Boží je tvá matička a synáček je...
jej samá láska, samá dobrota. Bude vysvětlovat těžka boží nezvíta, nedej se a mluv upřímně. Měří to k ním? Jak rok co rok se slaví narození Pánu. Nejže někdy se v Ježíši kvůli, děťatkem, pak jsou jesličky a jesličky. A v tom se dává na kvůli. Respekt a dobrá polovice jim ani věřit nechce, že si jejich dopisy správně dodají.
Pane řediteli, tyhle prosby se ještě vyřídit musí. Plakali. Proč to neposlali dřív? Pane, to se tak vždycky říká. Pošlete? No, uvidíme, co se dá dělat. Ježíško mi do nebe. Chudáček Ježíšek, kdyby měl všechny ty dopisy otvírat sám. Inu, na to je kancelář. Milý Ježíšku, pošli mi vánoční stromu, pak velkého koně, železnici, pušku, šabli, krabici vojáků, pak nové poutro s klíčkem, nové šaty. Pane řediteli, zlaté rabíky byste mu ještě mohl přidat. Opravdu, celé nebe, aby jim naši nezdolu poslali. To je nějakou mimo skromným. Jak pak se jmenuje? Aha, tvůj Jindra, žák druhé třídy v Mostech u Jabulkova. Jindra tam stojí? Ano. Toho já znám, pane řediteli. Že ho znáš? Ano, ten se učí na velmi dobře. Jistě bude tamhle v zlaté knize zapsán. Tak, to se musíme přesvědčit. Je zde, ale všechno mu přesídat nemůžeme. Polovi si škrtneme. Co myslíte? Vojáky mu přidáme až nerad. Pušky, šabla, mají to lidé divnou rychlou děti. Pane řediteli, ale vojsko zahraničního odboje. Tak? A proč? Inu? Protože je uctívají jako národní hrdiny. Jsou to jejich národní svatí. Dobrá. Milému je zba. Můj milý Ježíšku, pošli mi panu a postýlku a mamince pošli hodně mnoho peněz. Budu se za to modlit. Mařenka. Ano, ano, maminky potřebují vždy mnoho peněz. Víte, pane řediteli, to je nějaký dobráček. Zase, což o pane by nebylo zlé. Těch máme v nebi až na zbyt, ale o peníze bude hůře. Nemáte-li drobný, pošlete velké. Abychom udělali nevybahnout? Ne. Ale v nebi, kde jsem ho stříbro a zlato? Zlato. Už o tu holenku tolik není. A kde je tedy? Na zemi? Vždy tam pořád naříkají, že není peněz. To vím, v pekle. Na zemi jen sem a tam. To nevíte, že čert všechno povede, ale mě to ty poklady jenom vypovou. Nebeské stráže. Ajaj, to je jako nám. Prosím vás, řekněte Ježíškovi, že jsem už 12 let. Chodím do gymnázia a že pořád ještě musím nosit krátké kalhoty. Prosím, paní se o kalhoty bavu. Chlapci se mi smějí. S úctou Tonda Gabřelů, gymnazista, Praha, délka od pasu 95 cm. Cože? Krátké kalhoty? Gymnazista? Ukažte. Opravdu? Student? Student. To nesmí být. To se mu musí poslat. Haló? Frečný kardinona? Dobře. Prosím, svatý Petře, na okamžik. Ano? Dobrá. Nemůže ani anděl neuvěřit. Krátké kalhoty. Ještě ten nám míru poslal. Inu? Vidět, že už má něco v hlavě. Jak pak ne? Přece k gymnázium. Prosím, pane řediteli, už jsem zde. Dnes nevíme, ani kde nám hlava stojí. Věřím. Prosím vás, máte tam hotové dlouhé kalhoty? Kalhoty? Co ty děti od nás už nechtějí? Teď má Ježíšek poslal boty, kalhoty, kabáty, špendr a buchní, co ještě? Prosím vás, autokomer se nepozřeší, žádný z nich nepřál. Ne. Škoda. Tak tady kalhoty říkáte? Ano, 95 cm délky. 95? Snad tam nějaké budu. Svatý mistře, pošlete mi je se. Prosím. Počkejte. Přijďte k tomu i bez tu, na 12-letého mocha. Já pak, pane, tak by tím pořádím tebe tény. Tím lépe. Víte, je to gymnazista a na ty já dbám. Prosím. Prosím, dojte se ještě v svatém služe, volá vám pomáhla. To jsem rád. To věřím. Snad by nešel takový velký student, na který hodí do kostela jako mladý kluk. Bubem, šafle. Ukaž se. Dobrá.
Ačkoliv jsem sám rozhodně proti tomu, aby se už malé děti učily hrát na bojáky. Pak se jen pořád střílet, bít se a sekat. No, staré zde. Ono to bude prostě. Vím, už je to ještě. Počkej, kde proklopáte? Aha, Karel Procházka, promiň. Dejte mu kudu vyjádřit. Kde je? Vánoční strom. Kde? Větuška veselá. Olovo. Prosím, do Olomouce strom řadní ulice? Ovšem. Ale prosím. Co prosím? Větuška se strojívá stromek sama. Tak? Tak nepotřebuje našeho. Položte stromek. Prosím, ona by chtěla něco jiného. Chtěla. Ale kde to vzít? Už nevím, co těm dětem poslat. Co chvílka chtějí něco jiného. Kdybych si aspoň nějakou pěknou knihu přáli. Knih máme na skladě. A pěkných, pane řediteli, že? Pěkných, velice pěkných. Až to našince bolí. Srdce, broučky, noviny mládeže, dětský mají, pohádky a tak dále. Ale o knihu zavádí jen sem a tam. A ostatní hračky a opět hračky. Prosím, ona je vláda čokolády. No, to ještě ujde. Lete do kuchyně a zeptejte se svaté Sofie, kde zůstala jí nějaká odvaženka. Mně se zdá, že svatý Pankrát, Servás a Bonifás pijíte čaj. Počkejte. A aby jsme se těch knih trochu zbavili, budeme je dávat hračkám nádherně. Jděte do skladu a vyberte jí tam nějaké. Už letí. To je vidět. Co děláte? Tam se nic nesou. Dál. Velký kůň. Velký kůň. Ticho! Dobře, jste řekl. Co? Andulka Kovářová. Prosím, pane řediteli, ona je jako kůň. Tedy jí ho zaneste. Vánoční strom a kam? Zde. Eliška Kucová. Ale jak to tam dožíte? O, prosím, moc se já vám jsem Anděli Evropany. Musím se mě na zádech poplačit a ani krajičky se mi nepovedla. Vezměte ceduly a už letě. Tu mám něco bež... Přeškrtnu to. Lukáš Bojku. Už. Nic. Počkejte, ten je, jak se mi zdá, zapsan v černé knize. Opravdu tu je. Nezbedná. Nic. Co máte pro něj? Prosím, pušku. To tak je. Slyšte, co toho v černé knize má. Trápí zvířata. Je hanba. Hází kamení. Je. Uhnal a ubil kočku. Je. Ani to dál číst nechci. Takový kluk si myslí, že to neví. Nevíme, co on tropí? Nic. Pustím, lette zpět do komory. Pane řediteli. No tak. Snad se polepší. A víte, co včera ještě maminka řekla? Vím, bolí sice, že je Lukáš nehodný, ale přesto ho má ráda. Prosím, pane řediteli, mně se zdá, že mezi dnešními dopisy je právě jeden od nich zde. Co? Ano, expres. Prosím, svatý pane řediteli, podívejte se do dopisu. Já už nedám lepší pozor. A vychroustečka, ba ani mužku netrápí. Dareba, darna. Nemohu věřit dělat bojkové dopisy. Štít. Lukáš plakal, velice plakal a slíbil, že se jistotně polepší. Opustila jsem mu. To jsem věděl. Co jste věděl? Že maminkám nesmíte věřit. Já to znám. Cože? Maminky nemluví pravdu? Ne, maminky vždycky mluví pravdu. Ale když vám budou nám děti žalovat, že už je nikdy nechtějí, to nevěřte. Včera ještě v něm volala. Počkej, Darebo, povím Ježíškovi a nesmít naložit. Nic. Pane řediteli, a myslíte, že to má nešlo od srdce? Ale kdepak, nesměla by být mámou. Mají ty lásky tolik srdcí, že si je mnohé děti ani nezastoupí. Tak vidíte, a jak by se rozněvala, kdybyste mu nic neposlal. Maminka je maminka. To jsou divní lidé. Jen jestli se kluk Darebny opravdu polepší. Vezměte ceduly a už leďte. Počkejte, vraťte se. Dejte tu pušku sem. Dáme mu za ně krabici zvířátek, aby se je naučil milovat. Jděte do skladu a vyberte.
Ale ať se k takhle bys ještě nic nepřilepí, rozumíte? Jenom to přidávám vezmu knihy, srdce a vloučky, s ním? Už jděte. Karel Vašek. To jsem prosím já. Kdo to? Já. Kdo je to? Já. Kde ty se stůzal? To já se s ním neznám hvězdy. Pane řediteli, pane řediteli. Co pak? Boří se nebe? Aha, dobře, že jsi jde, prosím, pane řediteli, kde vám posíla Ježíše k dceru, abyste tomuto horku dali skromné šaty a pořádné boty. Dobře, byl bez toho zapsán v zlaté knize. Mám Ježíšek asi hodně rád. Já se k němu také každý večer modlívám. Tady boty. A chtěl bez vysoké? Takové jsem si vždycky přál. Poslouchejte si, andělí. Zaskočte do dílny a vyberte mi tam nějaké. Velmi rád. Prosím, máme daleko, přiletíme pozdě. Já musím až do hor. Je to na objednávku, trefí tu bez adresy. Tak si už mohl letět. Rád bych ještě několik zlatých oříšků a trochu cukru. A komu to je? Děvčátku, které nerado mlíčko a slíbilo, že bude být každý den, to slavěli od Ježíška a se zajíčka. Vezmu jí tam na to 12 stromečku. Tak už mám svoji. Rozbíl. Jak pak si to ty nebeské nešiko dělá? A teď už Maruška nebude mít píblíčko? Až na veskru Andělíčku, už máš pekný. Dej pokoj, ale dají s kašpátkem na vinohrady. Zbíreš, zbíreš, čepe a rovně zlety? No, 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 nebude tak zle. Zlatý hrníčku je mi dost. Jdi. Pane řediteli, už je nejvíc čas na zametné, rychle, rychle. Co je to za rebelí? Počka. Dole na zemi si budou myslet, že se o Vánocích chystá v bolce. Kdo je to? Ale tohle byla bohužka. Otevřete mu, ať také vidím krásu. Pojď sem, to se bude koukat.
Je, maminko. Tu máš, Aničko, teplý šátek a střevíce. Podívejte, maminko. Maminka povídá, že ti to tu posílá Ježíšek. To ještě dřív večer. Tak ven, ještě spíš. Podívejte se. Mně se zdá, že Karel ztratil řeč. Hledí na stromek a ani bod nechce. Nechce tomu ani uvěřit. Myslíš, že se ti to snad ještě zdá? No tak ven přece. Milý dobrý Ježíšku, já ti moc krát děkuju. Já vím, já to dobře vím, ty jsi poslal andělíčky, aby to všechno dali dobrým lidem, abychom měli já i Angulka také štědrý večer. Co pláčeš? Kdyby to naše paní viděla. Jděte, ještě byste naposledy našli dceru brečet. Byli jsme taky takoví. Karle, to mám radost.